Takže dobrý den, dámy a pánové, já s vámi vítám u další let's play na naší let's playovou sérii Call of Duty 1 a jsem rád, že se můžeme vidět u dalšího dílu, takže asi nebudeme dál kecat a půjdeme rovnou na to. Tedy pojďme. Je zrovna klid, takže říkám, počnu se nenahrát, těším se na to a jedem. Rychle. A rovnou akce. Čau. Takže jsme skončili, není to úplně přesně jak už je, ale to nevadí. Tupek už nevadí, takže takhle. Ty můžeš. Ty taky. A kdybyste ode mě slyšeli také hovadiny občas, tak jsem před chvilkou koukal na Smosu, takže jakože špatné. Jdeme. Jau, co to dovolujete? Tak jdeme se skarbinou a jdeme. Tak. Tady jsme už skončili, takže pojďme pokračovat. Jo, akorát to trochu moc řve, takže počkat. Tak. Jedem. Se to těším, až si trošku zastřílíme po Němcích. Jedem. Tahle mise je trošku těžká, nebo ne těžká, jede tam takový docela dobrý kulmečí, takže jdeme na to a padají tam dokonce bomby. Jedem. O tom přesně mluvím. Zdechl. Ty vole, ne. Oh, fuck. Ty kráso, to byla rána. Oh, rychle. Tu prdele. Dělej, pojď. Oh, fuck. To se nározví, to je luxus. Já prostě, luxus. Takové to možnosti rozbít věci, ne? Takže my máme asi jít, co? Jedem. Co si člověk neudělá sám, jedem. Holky, já vás tady jenom zkontroluji, jestli jste v pohodě. Trošku mrtvá. Uni. Jdeme! Hop! Jedna rana, druhá rana. Škoda na vás plýtvat kulkama. Ty supině, jedna. O co se to tady jako snažíš? Cipni. Nechni. Tesmě tam ten. Good job, son. Tak holky, co vy tu jste? Oh. Fuck off. Známe tak tu věc? Říká se tomu granát. Teď jeden dostanete. Kulami. To jsem si garantku. A ne. Left flank, okay, bitch. Fuck. Dechni. Haha. Jakože ne, no. Tady se nedá líct, jsem smutnej. Hop. Like a Rumble style. Jsem si možná dal tu obtížnost moc malou. Hečo. Sám přeskakovat. Fuck.
je dobrá, pozor, to se jenom takhle půjčíme. Já si to jenom půjčím, jo. Jdem. A nechci, lepší je to. Okýž. Jdem. Umři. To řve. Jdem. Holy shit, umři. Ahoj, jak se máš? Umři, díky. Headshot. Ale pánové, tomu se říká masakr. Tak pojďte. No. Si se s tím serete, ty vole. Juma, ono to bouchne, ty krása, umřu. Dobrý. Halalalalala, šalala. Šalalalala, šalala. Pět ty hop, ježmana. Dostal jsem ránu, oh fuck. Umři. Ne, utek se smrti, no tak počkejte. To je moc lehký na tu nejlehčí. Jaký motherfucker? Jo, no, fire in the hole, hele. Ohýnek, dáme si busta. Já už to dohořelo. Hej, Hawkingu, dáš si booster, teda? Dáš si booster? Nedáš, tak ne. Tak ne, no, nebuď zase urážený, prosím tě, furt jsou všechny urážený tady. Klid, je to docela hardcore. Klid. Jo, abyste viděli, dal jsem si to na nejlehčí kvůli tomu, protože jsem to už hrál dřív a já jsem to hrál na trošku těžší obtížnost a ono to bylo fakt hardcore. Nebo ne hardcore, ale umíral jsem hodněkrát a my tenhle let's play potřebujeme aspoň někdy dohrát. Fire in the hole! Ty váně nebouchnou, normálně výmrdej. Nejvíce prostě to. Čau. Tak jo, holky, jdeme na to. Tady mám nějakou malou sensitivitku toho. Počkat. Pardon, dámy a pane. Options, look. Wow, sensitivity tam trošičku víc. Tak, počkej. To je lepší učky. Prostě. Ach jo, tady máme furt nějaký keci. Fellas, take 5, but listen up. We'll hold this place till reinforced. This is just one tiny village in a war country full of them, so our work is just begun. For those of you who've seen your first action, those of you who've seen it before, trust me. We'll redeploy the German machine guns, bring up defense. Keep your guard up and your buddies in mind. Good work. What the fuck, no se nemohce, to je nefér, dáme si ještě jednu misi a pak to asi ukončíme, nebo já nevím, možná to bude moc krátké. A měl bych si tady už zapínat nějaké jako časovač, protože je to jako špatné. Takže jdeme na to. Takže pojďme na to, teďka to bude trošku akční. Hele. Jsem tě klid? Ježišmarja. Já jsem něco chtěl. Co chtěl? Tuhle tu stračku, ne, tady tuhle tu, a to malo náboj. Nevíte tohle prostě. Fuck.
the fuck? To jste úplně... Aha, to mi se... Fuck it. Halala. Jdeme. Teďka jsem to tady profesionálně vystřelil, takže jdeme na to. Už nebudeme tichoučko, takže... Takhle, ano, chápu, já teď budu nasledovat, ale teď. Na to jsem čekal tak dlouho. Tak pojďte zmrdi! Fuck you! Do prdele! Jako hodně máme životů, no, ne že ne? No tak odkud se vzali. Ty krávo, my umřem, ty kráso. Nechám si životky. Tak, uděláme další sebevražednou akce, ne? Já, jako když jsem to hrál dřív, tak jsem dělal tento styl, jo? Ve stylu bojím se, takže počkej, takhle jsem tady... Do tohohle okna. Zamířil jsem a zabil se, ne, takhle ne. Sorry, Joši. Ty vole, jsem já debil? Nice. Jdeme ještě nějakou lékárnu, malinko. Já ten tank odpalím úplně normálně vždycky, to je špatné. Papa. To je vtip. Tady budeme jako půlku dílu strávit tím, že jako budeme jak střelit to, jo. Tank. Umři. Sláb. Já potřebuju toto. Už ji nemám zrovna jakož nějaké... Počkej, mám tady. Já jsem si to nečel, mám tady hlídat tu. Oh. Oši. Nebuďme nevlídní. Kluci a děvčata. Pěstujte koťata. Jsem hečutky. Headshot. They're falling back. Co chci dát? Dobré. A co dát? Jasně, musí toto držet a my teďka půjdeme jako největší pánové úplně někam jinam, protože... Počkej, Foley, můžu jako takhle praštit? Já ti dám takhle jakože... Počkej, takhle v wrestlingovku jednu, no? Můžu? Díky. Počkej, ještě jednou, prosím tě. Prosím tě. Díky. Nedělej Foley. Co machruješ? Ej! A to prej, že hry jsou násilný. Joj, dobrý, tak to se osnula. Ježišmarja, já jsem triple. Ty vole. Ježišmarja, vy jste taky lamky, ty vole. A to prej hry, že jsou násilný. Jo, prej, že jsou násilný, ne? Ty vole, prej, že jsou násilný, to nechápu. No jedem! A rasičky tu jedeme! Jo. Takže jdem. Vrhneme se na ně! Zdechni, říkám. Cítni. Jsi v pohodě. Jdeme. A to prej hry jsou násilný, viď? Dobrý, už stačilo vtipky. Ale životy by takový vtip až nebyl, jakože. Teď je jenom pro sprintu, čau. What the fuck?
Se těším, až budeme hrát za tanky, tyjo, to je to sranda. No vlastně, ale už stejně tady za chvilku umřete. Čau. What the fuck? Fuck. No a teď přijde pan Borec. Oh fuck. Pryč! Pryč! Ty krávo. Jau. Hardcore, hardcore. Rychle. Tak, jdeme pánové. Co takhle si dát trickshot? Počkej. Jau. Prostě 30 no-scope, no co jako. Sorry. Tak jedem. Jo, a pak někdy dáme ještě nějakého tady co serveru si nějaký najdu, protože tady je to hodně obtížné. Jo. Kam teď máme jít? Locate and eliminate enemy mortars position. Jo, jasně, já to mám teďka obejít, jasně, nezvěte na mě, jsem debil, jasně, už se četl do hlavy. To zdu blbě. Co? Teď jsem zmaten. Já pánové, jsem hloučce zmaten. A co ty furt za mnou chodíš, jsi kapitán, když má co já jsem? Jíma teď někam mám, jížma, já jsem lamka. Ne, tohle, to je fail. To je fail, ale. To je fail, ale co dělat. Jo, už vím, ježišmarja. Ježišmarja. No bože, hele, dej mi na to. Co mě bolí nějak tu. Ježišmarja, já jsem zapomněl. Vidíte na tuhle scénku. Granáty! Hele. No, zabereme se na cestu. Umřeš, co? Aha, tak tu zbraň, že si nepotřebuješ, co? Ach. Jdem. Co tam děláte, žmra? Já tady mám let's play. Jdem. Nice one, Parker. Okay, guys, be ready to use any grenades you have left. Put down suppressing fire only if you need to. Do not waste your ammo. All right, let's put those mortars out of business. No tak jakože plýtvat nábojem, ale jako nechci říkat pár pozdě. Teď se netrefíš, mám to. Naprosto jednoduchá věc, musíme dostřílet tamhle ty svině, aby jsme se dostali tamhle těm sviním. Tamhle. To je náš objektiv, ale tady je problém, že oni tady střílej. Jeden. Druhý. Třetí. A oni budou ještě furt chodit, oni jsou to. Oni jsou jak Aziati, hrozně rychle se rozmnožují. Tam vzadu mají armádu. Cipni. Dobré. Hele. Počkej, dáme 2 v 1. Co to laglo? Pardon. Jako v pohodě. Jako umře vedle tebe chlap a jakože v pohodě. Ty vole, teď se začal sekat, nevím proč, dáme panu, takže za to se omlouvám. Aha, ježišmarja. Pardon, tohle nemůžu, to se asi něco načtou. Takže pardon. Nechápu tohle. Jasně, ale... What the fuck? A takhle... Oh yeah. Okay, Captain. Assuming we get back to battalion in this rolling junkyard, what do I tell him? Hand this directly to Major Shepard.
Jo, pane, tady máte ty trenky. Doufám, že budou čistý. Jasně? Jo, jasně, a co když budou posraný? Jo, jako. No každopádně mi za ně zaplatíš, stále docela dost peněz. Co ty slipy? A tady to teďka ukončíme, takže se zatím mějte a pusík, naschledanou.